Čau lidi, jsem tady opět já, natáčím teda, pokračuju v tom, jak jsem skončil. My si tady, co jsem chtěl udělat to, takže tady si uděláme takhle tohle, máme to hotový, jo. Takže máme hotovou studni. Jestli máte někdo k tomu nějaký připomínky, pište do komentářů, já se rozhodně přečtu, protože jsem zvědavý na ty, jako není to, že bych na vás byl nějak to, ale prostě mě zajímá, jako co chcete vymyslet, nebo co byste víc chtěli k tomu. Že když takhle mi ta studně prostě stačí, můžu ji pak upravit podle toho, jestli budete chtít nebo ne, ale rozhodně teď to takhle nechám, protože teď mám na práci úplně jiný věci. Úplně jiný, takže tak. A řekl bych, že docela dobrý. Tady vlastně, když si zničíme, tak se ani nic nestane, takže my tady vlastně získáme dřevo zdarma. Tak, super. Super. Jo, psali jste mi do zpráv ještě na minulém channelu, na ty jsem taky ještě neodpověděl, jestli nechci natáčet, jak se to jmenuje, Technic Pack. Mám se k tomu vyjádřit, dobře, takže já se k tomu vyjádřím. Technic Pack, je to, jako klidně bych si ho i natáčel, ale mě vadí to, že proč já? Jsou na to vlastně, natáčí to Gamer, natáčí to Gogo to nenatáčel. Nevím, natáčel to Minecraft Box. Chápejte prostě mě, že oni mají větší sledovanost než já. Nevím, proč bych to měl natáčet já. Jo, takže to musíte taky jako brát na vědomí. Jinak proti tomu nic nemám, jako mě nevadí ten, ale vadí mi jako, že prostě chcete, abych natáčel něco, co vlastně už natáčí někdo jiný a natáčí to o hodně líp, jako jo. To prostě, jako to nechápu. Jinak s tím nemám problém. Nebo třeba Tekita jste psali. To je skoro stejný, ale stejně. Proč to natáčím? Když to Tekita dělá snad Dětík, nebo kdo to dělá, nebo Doktor, ne. Prostě jsou o dost povolanější než jsem já, prostě chápejte mě, že mě víc baví natáčet prostě normální let's play než nějaký mod. Samozřejmě třeba, kdybych hrál multiplayer, tak si klidně plně v pohodě zahraju i třeba toho Tekita nebo i ten Technic Pack. Teď vlastně s jedním kamarádem máme v plánu, jestli někdo znáte World of Tanks, tak ten se bude teď točit, ten je v plánu, takže takhle a nevím, co bych víc k tomu řekl. Jo, prostě, takže Technic Pack zatím ne, zatím o tom neuvažuju a to samý Tekit. Jo, dobře. Tak jo, ještě máme 7 minut, to je docela málo. Přemýšlel jsem o tom, že bych si poslal SMS-ku a natáčel třeba těch 20 minut. Jenomže zase je problém, že když třeba budu natáčet 20 minut, tak pak zase třeba nebudu muset mít sledovat, chápete, jako, že prostě musíte chápat vlastně i mě, vy. Jsem tady slíbil, že si tady uděláme, že si tady zkrášníme trošku ten dům, takže sem si dáme takhle crafting table. Takže to uděláme. Jinak psali jste, proč jsem se neudělal zase jako na minulém channelu, proč si dělám domy z dřeva. Nevím, proč vám furt odpovím na takové otázky. Prostě dělám si dům ze dřeva, tak si dělám dům ze dřeva, prostě já nevím, prostě třeba chci, nebo nevím, prostě já vás nikdy nechápu, no, někdy jste takový padlí. Tady si uklidíme. Tady to si necháme, takže tady to. Uklidíme si tady to. Sem si můžeme dát jeden ten kompás.
sem si dáme takhle, sem, tak. Takže sem si dám to samé jako tady, udělám si to co samé, akorát sem dám zase tuhle sezenici. Jo. Jinak nemám náladu, protože teď teď asi nebudou trošku díl videa, protože mám takový rodinný problémy, jako prostě a ještě škola do toho a prostě byl jsem na výletě týden. Jo, takže prostě takhle. Dneska tenhle díl asi bude trošku kratší, za to se vám omlouvám, ale asi prostě bude. No. Takže tady máme, snad to bude stačit. Nebude. Nevadí, takže ještě půjdeme a tady si dokrášíme ten barák. To bude asi všechno, co dneska uděláme, nebo co dneska. Ale tamhle ten. No tak super, tak příště si chytím kytku. Rybku teda jsem chtěl říct. Chytám si rybku a půjdeme si ulovit malýho. Budeme mít kočku. No tak to je super, takže další krásná poznámka. Ale co se tady stalo? Tady se nám něco stalo, co se stát nemělo. Takhle, že bychom to udělali. Třeba. Dobře. OK, v pohodě. Dobrá. Hopla. Tak. Tady si uděláme tu cedulku. Máme 3. Dony. Ještě 2. A tady si pak označím, se můžu dát bloky. Tady budou rudy a věci. Tak. A tady pak si dám jídlo a semínka ostatní a tady jsem dřevěný věci. Tak. OK, takže to jsme dneska zvládli. Takže já se s váma rozloučím pro tenhle díl. Snad je všechno v pohodě. Nějak pokusím se ještě teda dodělat tady ty videa. Zatím čau.